tak dámy a pánové, musíme to rozdělit na 2 videa, jsme to rozdělili a jdu zkusit tenhle červený. Já si taky dávám, jak slyšíte. Docela dobrý. Je ještě nějaký jiný toxik. Já ho zkusím. Nejvíc toxik. On nechci víc kyselý. Ten jsem měl na začátku. Tak. Když ho rozkousneš, tak je... Tak dáme asi tomu, dáváme více. 4,5. 4,0,8. Tak asi to je méně než to. No takže bych asi tohle vyhrál. Ne, tohle ještě bude, ne? Nebo to je stejné. To není stejné. Dobré. Není. Ale je to dobré. Tady. Tak tyhle 2 věci můžete sehnat Actionu. Novém otevřeném. Tyhle 2 věci. Ještě si. Tak jo, ještě si. Tam. Já taky? Dobrůčka. Tak doufám, že se vám dnešní video líbilo. Doufám, že budou i další videa, takové a tak. Můžete se dočkat hodně věcí. Třeba dalšího vychutnávky, Kubo. A nezapomeňte dát like a odběr.